Jaké použití umělé inteligence je podle nového zákona to nejrizikovější? Tak ve zkratce jsou to ty způsoby, které můžou nějak zneužít právě a ohrozit lidi. Nejde snad o to, aby ohrozili fyzicky, tak daleko ještě s umělou inteligencí nejsme, ale informačně. To znamená, jde o systémy, které dokážou ukrást data, které dokážou použít právě algoritmy umělé inteligence, tedy to, co vlastně umělá inteligence je, to znamená čtení různých dat, zjišťování různých dat, třeba k tomu, aby přesně nacílili podvod, který zamíří přímo na toho daného člověka. Například to bude hlas člověka, kterého znáš, nebo to bude osobní zpráva, která je určená jenom pro tebe a kterou by si teoreticky měl vědět jen ty. To všechno nově bude zakázané. Stejně tak budou zakázané systémy, které dokáží rozpoznat tvoje emoce a pak na ně nějak zacílit. Opět, aby nedošlo ke zneužití právě toho, co dělají lidé. Když se pak podíváme na to, na ty další, to znamená kategorizace lidí podle chování, to jsou věci, které známe například z Číny. Znamená to, že dobré chování je odměňováno, to negativní je trestáno, jsou nějak lidé hodnocení, to funguje třeba na základě chytrých kamerových systémů, které právě v ulicích jsou, kdy právě zase různé algoritmy umělé inteligence dokážou vyčíst, že například nevyhazuješ odpadky tam, kam bys měl a podobné věci. Všechno jsou to systémy, které se v praxi zatím příliš v oblastech nepoužívají a Evropská unie právě chce, aby to tak i zůstalo. Ona přišla také s jednou věcí, která říká pyramida rizik. To nejvyšší, to je právě to nepřijatelné riziko. O tom jsme teď mluvili, to jsou ty zcela zakázané systémy. V tom třetí, to je tedy vysoké riziko, tam jsou systémy, které budou zakázané v některých případech a v těch dalších silně omezeny. Jde například o biometrii, tedy rozpoznávání právě člověka na základě například dat z jeho obličejů a dalších fyzických dat. To bude nově silně omezené, ale bude to například dovolené v některých výjimkách, které se týkají třeba bezpečnostních složek. Například pokud budou hledat chybějící osobu, někoho ztraceného, ztracené dítě a podobně. Nebo pokud budou vyhledávat konkrétní osobu, která spáchala nebo je podezřená ze spáchání trestného činu. I v takovém případě ale bude celá řada záruk, například tou nejhlavnější je předběžné povolení soudem pro takovouto činnost. Do té sekce těch vysokých rizik, ale patří i další systémy, například veřejné správy. Znám zase jeden konkrétní příklad, jde například o migraci. Když člověk by se chtěl dostat do nějaké zemi, chtěl by tam požádat o povolení k pobytu, měl by to řešit člověk. Samozřejmě teoreticky by ale mohla automaticky ty lidi rozdělovat i umělá inteligence. To také bude zakázáno, bude tam potřeba například právě ten lidský dohled. No a jaká omezení budou tedy pro tyto vysoce rizikové systémy platit? Tak v obecně to bude to, že budou mít mnohem těžší vstup na trh. Já jsem samozřejmě teď zmiňoval jeden konkrétní příklad, obecně ale ten postup vlastně bude takový. Na prvním místě je vývoj toho samotného vysoce rizikového systému umělé inteligence. To znamená, nějaká firma přijde s nějakým produktem. Například máme algoritmy, které dokáží posoudit podle toho, jak je žák schopný, jak dokáže napsat nějaké písemky a tak dále. Druhé stupně, a to je právě to nové, tedy teď přijde nově analýza rizik. Musí se přijít opatření, aby právě nedocházelo ke zneužívání. Například, jak jsem zmiňoval, musí tam být vždy lidský dohled. A právě tady ta část, tu teď budou mít na starost vývojáři samotní. To znamená, oni samotní musí přijít s tím, jak tyto systémy zajistit, aby byly bezpečné. To prvotní posouzení si musí udělat firma nebo ten poskytovatel umělé inteligence sám. Jinak to umělé inteligenci přináší poměrně jasná pravidla. Jsou tam i výjimky, kdy ovšem ten poskytovatel umělé inteligence si musí udělat zase posouzení předem a ten svůj systém a dokumentaci tohoto posouzení potom předložit národní autoritě, která bude mít registraci těchto systémů na starosti. No a právě to je ten poslední krok. Registrace v Evropské unii, uvedení systému na trh s tím, že kdykoliv se opět dojde k nějaké změně tohoto systému, tak se opět vrátíme na krok číslo 1. Odborníci ale upozorňují, že právě toto má řadu nejasností a zřejmě až v praxi a až podle toho, jak se bude vyvíjet teď dál ty systémy, tak se zjistí, zda skutečně dojde tedy k tomu, že například se bude ještě soudit, budou se ještě řešit nějaké další podrobnosti. Když se ještě vrátíme teď k té pyramidě rizik, tak to jsme probrali ty dva stupně, tím třetím omezeným rizikem a tím čtvrtým žádným rizikem. To jsou pak systémy, které už nebudou takto výrazně omezené. Ten nejspodnější bod, tedy žádné riziko, to je vlastně většina systémů, kde se dnes umělá inteligence používá. Je jich úplně nejvíc, i proto ta pyramida. Omezené riziko, to jsou pak zase ty aplikace, které jsou zřejmě pro běžné lidi nejznámější. Jsou to aplikace, které generují různý obsah. Generují obrázky, text.
i videa. Jde o ty aplikace, které nově nebudou sice zakázané, ale bude muset uživatelé vědět, že s umělou inteligencí například při generování textu nebo při generování obrázku jsou v kontaktu. My tady můžeme se taky právě ukázat, jak ty videa samotná vypadají. Je totiž vidět, že jsou vysoce kvalitní a to je právě jejich problém, protože ta jejich vysoká kvalita a v některém případě, a uvidíme ty příklady také i zcela realističnost, znamená, že se bojí experti a bojí se Evropská unie, že by mohly být zneužité například ve volbách. A právě proto, aby nedocházelo ke dezinformacím právě vzniklých z videí s umělé inteligence, tak nově budou muset být tato videa a další výtvory jako umělá inteligence označené.